Kluci jako my jsme byli nervózní, určitě z prvního zápasu jako ve druhé lize. Bylo to pro nás něco nového a jako je to obrovský rozdíl oproti té třetí lize. Musím pochválit teda soupeře, protože ty ze začátku na nás jako dupali a my jsme se s tím snažili nějak popasovat a pak tam přišla ta penalta, taková sporná, no a pak už se to vezlo, no. Snažili jsme se tam dostat do té brány, ale nešlo to moc. Jako rychlost té hry, to tempo a důraz. Na to bych jako vytnul, protože tohle to bylo úplně něco jiného, než jsme se potýkali ve třetí lize vlastně. No, malinko, no. Jedna velká, dvě velký šance v prvním poločase vlastně byly, jsme šli sami na golmana. Chybilo malinko, no. Jenom si počkat chvíli a... Tak určitě tam nějaká nervozita jako byla, ale snažili jsme se to rychle jako vypudit z nás, tu nervozitu, pozbuzovali jsme se a šli jsme do toho zápasu jako naplno a chtěli jsme prostě hrát naši hru a to bylo tak všechno, no. Je to, neřekl bych, že by to byla nějaká komplikace, prostě přijdou a my se jako adaptujeme, snažíme se s nima jako domluvit, bavíme se s nima a většinou to i klape, není s tím problém žádnej.